Hezký den. Já jsem před několika dny dostala tenhle dotaz. A tohle video nahrávám při bouřce. Nevím, jestli to bude tady slyšet nebo nebude. Zatím myslím, že nebude slyšet nic, ale občas zahřmí a zablízká. Takže kdyby něco z toho přišlo, tak budete aspoň vědět, proč to je. Já vám ještě ukážu, co je teďka za oknem. A pokud by to blízkalo v mém obliči a hřmělo, tak víte proč. Že to není žádný lokální výbuch u nás v bytě, ale za okny. Teď to právě zablízkalo. A teď to zahřmělo. Já nevím, jestli to slyšíte, nebo jestli mikrofon bere jenom můj hlas. Každopádně máme tady nádhernou bouřku za okny. Tak a teďka k tomu dotazu. Nevím, jak začít. Vaše práce je úžasná. Koupila jsem si váš kurz Tajemství šťastného vztahu a nedávno jsem absolvovala kurz vaginálního mapování. Ve vztahu s přítelem jsme 8 let a poznali jsme se jako velmi mladí. Byla jsem velmi nezkoušená a on zase naopak byl velmi dynamický a sebejistý. Když náš příběh zkrátím, náš vztah a především náš sexuální život je hluboko poznamenaný mým zdravotním problémem. V oblasti vulvy mám bolestivé tkanivo. A až po 9 letech zoufalství, bolestivého sexu a různých doktorů mi diagnostikovali onemocnění a před pár měsíci mi teprve byla nasazena správná léčba. Postižená místa už jsou mnohem menší a léčba je úspěšná, ale je to pomalé a ještě všechno není úplně zahojené. Ale jde o to, že oba máme v sobě hluboké trauma z bezpočetných bolestivých styků a mého pláče a různých pokusů jít na věci jinak. Snažím se naslouchat svému tělu a nedělat nic na sílu a snažili jsme se o vědomé milování a zatím to moc nejde. Uvědomuju si, že už pomalým odblokováním jsem někde úplně jinde, ale od poslední bolestivé hádky mám pocit, že přítel je v tom velmi sám. Když si věci navzájem říkáme, tak se zraňujeme. Já si o tom můžu popovídat aspoň s mámou a s kamarádkama, ale on nemá s kým. A úplně rozumím, že vůči mně je zase ve své sexualitě úplně straumatizovaný a vyčítá si, že mi kdysi ubližoval. Protože v prvních pár letech našeho vztahu jsme o těchto věcech málo komunikovali a já jsem mnohokrát trpěla potichu. Tak tím jsem tak zhruba načrtla náš příběh. Myslím si, že se velmi milujeme a že k sobě patříme, a já jsem ale plná bolesti a strachu a přítel plný frustrace a bezmocnosti. Rozejít se nechceme a myslím, že oba máme ještě sílu bojovat, i když je to stále těžké. Tak bych se ráda na závěr zeptala, co byste nám doporučila, jestli máme jedna retreat pro páry, a nebo na jaké kurzy. Tak, malinko jsem zkrátila ten závěr. Já moc děkuji za ten dotaz a přestože je takový specifický, tak současně za sebe vím, protože z otázek a z témat, se kterými se setkávám, tak vím, že právě i tohle téma v mnoha zase různých ohledech a kontextech se dotýká i ostatních. A co bych doporučila? Máme tady teda situaci, kdy dva se mají rádi, ale jsou bolaví, jsou zranění, předcházelo tomu roky sexu, kdy přítelkyně se nedokázala, žena se nedokázala uvolnit, protože jí to bolelo. Někdy to tak tiše vytrpěla a trápila se, díky tomu se ještě víc a víc uzavírala. A i když je teďka vše už na dobré cestě a cestě léčení, tak těch mnoho let uzavírání se bolesti pořád ještě potřebuje nějaký čas, aby to bylo zprocesováno. Takže moje rady budou teď zaměřené na to, jakým způsobem překlenout tuhle propast té bolesti a nedorozumění a frustrace. V podstatě kdykoliv ve vztahu dochází k tomu, že v sobě něco zavíráme, něco neříkáme, něco dáváme stranou,
tak dochází k odstupu. A ten odstup se zvětšuje víc a víc. V extrému si pak myslíme, že už si nemáme co říct, ale to jsme jenom potichu v sobě spolikali mnoho větších a menších bolestí. A to se teďka potřebuje otevřít. A ten kontext, tam je důležité pochopit, jakým způsobem to otevírat, protože ty emoce, které byly uzavřené na straně ženy, to znamená, že něco jí bolelo a nevyjádřila to, zatnula zuby, vydržela to, ale když se máme otevřít do partnerské intimity, tak potřebujeme vlastně otevřít všechno. Potřebujeme otevřít i ty emoce a přestože to zranění patří do minulosti a ta bolest patří do minulosti, tak protože tehdy to nebylo vyjádřeno, tak ono to tam pořád někde v poli čeká. A když jdeme vstříc hlubšímu propojení, hlubší intimitě, hlubšímu otevření se na všech úrovních jeden druhému, tak právě v té první fázi jako balíček přichází tyhle emoce. A takže tohle zatím mluvím o tom, co se děje na straně ženy a řeknu něco málo slov k tomu, jak s tím zacházet. Tazatelka k tomu nachází nepochybně už teď i řadu klíčů v rámci toho online programu Tajemství šťastného vztahu, který zmínila. Takže v tomhle kontextu je to cirkulace emocí pro partnera, která je v tom kurzu popsaná, aby on tomu rozuměl. V podstatě v kontextu jakékoliv intimity, ale i každodenního života, vždycky, když lezou emoce, smutek, vztek, pláč, tak cirkulovat. Jo, to je hodně důležité a současně nemusí být úplně snadné pro muže, aby se to naučil. Takže tady jako odpovím na další tu závěrečnou otázku, jestli retreat pro páry jednoznačně, protože tam i tohle a další věci s váma projdeme naživo, takže si to budete moct zažít, budete mít příležitost odložit obrovskou část toho balíku, který se tam mezi váma nazbíral, ten smutek a bolest a frustraci na jedné straně a současně muži dáme návod, jak s tím zacházet. A mnohem líp, než si většina mužů vůbec myslí, že je možné, jakým způsobem zvládnout ty příšerné ženské emoce, tak ta cirkulace emocí je takový návod, jak to nejenom zvládnout, ale jak si je i užít a jak podpořit ve vztahu dynamiku, která z toho, co vypadá nepříjemně, vytváří propojení a dokonce vášeň, protože skrz to rozproudění emocí můžeme podpořit i jiskru a šťávu ve vztahu. Takže to se děje skrz cirkulaci emocí. V tom kurzu je popsaná, ale kdybyste si s tím nevěděli úplně rady a měli jste pocit, že vám to jako nejde na 100%, tak na tom živém kurzu Retreat pro páry tohle budete moct zažít se vším všudy. A věřím, že se jako dostanete o mnoho úrovní dál. Tak to je jedna věc. Další věc, kterou bych doporučila, je vaginální mapování, které ta zatelka taky zmínila. Takže v tom pokračovat, kdyby bylo potřeba najít si někoho, kdo to dělá profesionálně, třeba masážní terapeutku, která s vaginálním mapováním pracuje, a nechat se tím provést, aby to vlastně byla i taková ta osobní cesta, kde jako žena jdu sama za sebe, protože ten partner nemusí všechno projít spolu se mnou a v kontextu léčení bývá někdy užitečné a smysluplné, aby tím průvodcem byla nějaká nestranná osoba a mnoho žen vyhledá rádo i tu přítomnost jako ženy, která provází na té cestě léčení. Takže je to skvělá volba a zase ta zatelka už i tohle zmínila, takže to jenom prohloubit a prostě je to dobrá cesta. A pak ještě chci dát další tip, co se týká partnera. Určitě, pokud ta bolest přetrvává a v podstatě je to taková jakoby cesta, která už se sice jako započala v tom zlepšování, ale žena ještě není úplně připravená jít do, já nevím, sexu s divokostí a se vším všudy. A pokud to tak je, což se ve vztazích děje v různém kontextu, nejenom to, co bylo popsáno v otázce, ale velmi často k tomu dochází po porodu a třeba i po dlouhé měsíce nebo někdy i roky dokonce, ale zpravidla to bývají měsíce, anebo tam můžou být další důvody, tak bych doporučila, aby vlastně ta pozornost šla jak k péči pro ženu, ale tak i k péči pro
Může. A to může v tom partnerském kontextu mít třeba formu masáží. Protože ženám, které například prožívají bolestivý sexuální styk, tak styk určitě nedoporučuju, abyste zatnuli zuby a vydrželi to, aby byl klid. To dělalo mnoho žen před váma, možná jsou to generace i vašich maminek, babiček a tak dále. A další spousta žen spolu s váma. Ale tohle nás vede k tomu, že naše tělo se víc a víc uzavírá a ten vztah nutně začne chřadnout. Takže žádný zatnout zuby a vydržet, to zkrátka nefunguje a jenom to věci zhoršuje. Ale využívat jemnosti v tom intimním styku, takže zase určité vodítko je vědomé milování, které taky popisuju v tom online programu a taky je součástí retreatu pro páry. A k tomuhle chci říct, že pokud jakákoliv forma penetrace by byla složitá, tak nepracovat s penetrací jako takovou, ale třeba s tím, že se penis přiloží na vchod do vagíny. Jo? Takže nejsme jako v tom plném spojení, ale dovolujeme tam tu jemnost toho kontaktu penisu a vagíny, kdy tam není penetrace. Což je forma, která může nádherně fungovat v případě, že to spojení by bylo bolestivé, takže tam udělat kontakt penisu a vagíny. No a potom možná někteří muži, kteří to sledují, si říkají, no jo, ale co ten chlap, jako jak on to má vydržet? A to je ta druhá část, kdy vy můžete zapojit masáž. Takže partnerka se naučí muže krásně masírovat s láskou, s pozorností, a vlastně dopřát i jemu ten zážitek jako přijetí jeho sexuality. A i když to není ta plnost toho spojení, tak to vytvoří dost radosti na to, aby to podpořilo atmosféru v páru a ve výsledku přesně ta masáž, ty doteky, které podporují jednoho a druhého, může být nádherným mostem pak i pro tu plnou partnerskou sexualitu. Tak to jsou takové základní body. Jo? Jednak dát prostor emocím, shrnuju, emoce žena vyjadřovat, partner emoce cirkulovat, cirkulace emocí. Další je taková individuální cesta léčení pro ženu, což může být skrz vaginální mapování, nebo i skrz ženské semináře. Třeba bych doporučila, obzvlášť s ohledem na tohle téma moudrost těla ženy, který najdete na webu denisapalečková.cz. A doporučila bych masáže. Nemusíte být žádní mistři na masáž, stačí láskyplná pozornost, láskyplný dotek, myslet i na partnera. A určitě je moc vhodný kurz Retreat pro páry, kde vám všechny tyhle věci zapadnou, kde se propojuje emoce, komunikace, intimita, kde získáte ještě i další inspiraci, jak spolu být intimně, i když to není to plné partnerské spojení, a současně vytvořit takový prostor pro uzdravení toho, co bylo zraněno, a vytvoření mnoha nových krásných společných zážitků. Já doufám, že to pro vás je inspirující, protože ta témata, která se skrz otázku otevřela, jsou velmi častými tématy v mnoha partnerských vztazích a je škoda, že se o tom často nemluví, že si mnoho párů myslí, no to se týká jenom nás a vůbec ani nevím, jak bychom o tom mluvili, ani se sebou, natož s někým dalším, ale přitom jsou to témata, se kterými jde nádherným způsobem pracovat a dávat do pohybu. Takže tazatelce chci říct, že jste na dobré cestě, všechny ty věci, které jste zmínili, jsou perfektní, jenom ještě trošku trpělivosti a současně čerpat z toho, co všechno už se vám na té cestě povedlo a spolu s tím léčením, uzdravováním si i vytvářet další krásné prožitky, kdy se můžete radovat jeden z druhého, radovat ze života a jako by plnit to konto toho vašeho vztahu radostí a láskou. Budu moc ráda, když i tohle video budete sdílet mezi své přátele. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz. Dozvíte se tam nejenom termíny živých seminářů, a nebo i online kurz a další kurzy, o kterých jsem v tomhle videu mluvila.
ale najdete tam i spoustu článků na téma vztahů, intimity. Odkaz na YouTube, pokud se díváte z Facebooku, tak mám taky YouTube kanál, kde je spousta videí, kde už jsem zmínila velmi mnoho témat kolem partnerství, intimity, osobního rozvoje. Takže i tam najdete spoustu odpovědí, třeba i na nevyřčené otázky. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.